Hello, everybody. How are you today? Okay. Well done. Milé děti, dneska nás čeká práce s panelem i s tabulí. Budeme opakovat slovíčka, budeme pracovat interaktivně. Doufám, že vás ta práce bude bavit a že si hodně věcí zopakujete. Budeme pracovat se smart notebookem, s kouzelným perem. Umíte si ho navolit. Práci ve skupinách mám rád, konkrétně v této třídě proto, že děti rozvíjí samostatnosti, děti jsou už zvyklé takto pracovat, to znamená, každá skupinka má svého vedoucího, ten vedoucí mě zastupuje. Není to tak, že by ty děti učil, ale pouze ručí za to, že ta práce bude splněna. Dělení dětí do skupin je podle mě smysluplné vždycky. Ať je dětí méně, nebo ať je dětí více, protože vždy učí děti spolupracovat, kooperovat, moderně řečeno. Učí děti sociálním vazbám, děti se navzájem sami sebe můžou učit. Práce ve skupinách je vhodná právě na opakování učiva, kde ti, kteří jsou zdatnější, mohou pomoct těm dětem, které to potřebují. Rotaci skupin na začátku jsem udělal zcela záměrně proto, aby děti se střídaly účinnosti. Sice dělali stejné činnosti, ale dělali je jiným způsobem. Dělali někteří na tabuli, někteří na panelu, někteří v lavicích na papír. A dělali všichni stejně, ale dělali jinak. A proto, aby je to bavilo, tak jsem potřeboval, aby vždy po dvou těch příkladech, po dvou slovíčcích se vyměnili. A ten čas strávený tím přesunem je tak minimální a dětem pomůže v tom, že minimálně se pohnou, změní činnost, změní místo, zase je to nabudí na další aktivitu a těší se na to, až na ně vyjde řada u panelu nebo u tabule a hlavně to netrvá dlouho. Aktivity v podobě stolu je to, proč ten panel jsme pořídili. Protože umožňuje jinou práci s interaktivitou, zapojení daleko většího počtu dětí. Na začátku hodiny jsme viděli to, že děti jenom psali nebo posouvali objekty. Dále v průběhu hodiny, kdy pracovali ve skupinkách, pracovali zase s programem prezentéru, programu toho panelu, kde zase procvičovali jiné dovednosti, čtení, hledání slov a další možnosti, které ten program nabízí a které i do jiných předmětů než angličtiny je možné použít. Nedá se to srovnat s tím, že bych vyměnil tabuli a vzal si panel. Pro plnou třídu nedokážu nikdy udělat tak perfektní obraz nebo velikost textu, prezentace, cokoliv, aby to viděli zezadu. Ale pro práci ve skupinách, menší kolektivy, dělenou výuku v angličtině, úplně perfektní. Efektivita výuky při skupinové práci je přínosná, věřím tomu a mám tu zkušenost. Na druhé straně delší dobu trvá, než si děti na skupinovou výuku zvyknou a přijmou ji. Jakmile se to naučí, výuka běží i rychlejším způsobem než frontálně učitel u tabule, děti v lavicích.